Děti nosí maminky. Samozřejmě čáp, že jo? Mě koupili v hračkářství, takže jsem tomu dost dlouho věřila. Porodnici Mělník jsem si vybrala z toho důvodu, že jsem slyšela na ní velmi dobré recenze. Rodily tady moje kamarádky. Pro mě zlomový okamžik byl, kdy jsem viděl to prostředí, které tady je. To mě velmi nadchlo. Přivítala mě moc milá sestřička, která si mě vzala k sobě do ordinace, sepsala se mnou veškeré důležité papíry a dále mě poslala za lékařem, který mě vyšetřil. Já jsem měl možnost poznat personál při Dnu mateřství a krásy a toho dne jsme odjížděli s velmi dobrou reakcí v sobě, že tohle je to místo, kde chceme přinést naše dítě na svět. Porodnice Mělník. Porodnice mého srdce.